Kdyby nejprve jako uviděla hned valí máma srdcky. No nebude teď. To je Linuš. Facing tě chytil. Chytnou tě, chytí. Ty si nevěříš vlastním očím, co? Peťo. To je pantofna. Kde je šňůrky? Jako místo toho, aby to obváli, že to horká. Ty je na balkinu. Žing, bing. A kde to je? Chodat. Zase jsem v té trávě. Běží prostě. Můžu hledat? Můžu hledat. Mínka, že mi to ale nic není, já jsem tam dneska pozbírala všechno, uklidila, ale stejně. A jak se něco kousnul, nevíte? Jo. Už si ho byť našel? Ne, řekni jasný, já tě to kousnu, klidně mi řekni, co chceš. No daj kousínko. A tě, jde si ho kouše. Všechny házíš. Holky, to strávu tam mají, rady. Ty tam zajdete. Hej, víc je. Půjdej, jak se mrdím do trávou.